Dnes se koná poslední díl festivalu Líšeň sobě, je to 8. ročník a festival se skládal z několika dílů a je vždy na nějakém významném místě v Líšni, čili se koná na zahradě Orlovny, protože to považujeme za významnou a na festivalu vždycky chceme, aby se představilo to, co je v Líšni zajímavé, to znamená umělci, soubory, výtvarníci z Líšně, aby měli možnost prezentovat svoji tvorbu, seznámit se navzájem. Například dneska tady měla premiéru na festivalu kapela Garage Band a taky zde vystoupil Větříček, taneční soubor Líšeňského Sokola. Kromě tady těchto místních záležitostí samozřejmě zveme i hosty, což dneska takovou hlavní peckou bude představení Charonovy blázni Pražského divadla 100 opic. Hobila, který má dnes den otevřených dveří, tak funguje skvěle a začíná fungovat i nová kavárna, která se zde také představila na festivalu. Já mám velkou radost, že dnes můžem viac než po roku tu stát už před viac menej skoro hotovým projektom kavárny, ktorú chystáme v nádhernej budove Orlovne, ktorá by sa mala volať Náš sviet a ktorú by sme veľmi radi otvorili pre občanov, ale momentálne čakáme vlastne na oficiálne schválenie od radnice, ktorá je majiteľom objektu.